Ahoj, jsem Maki a vítám se do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau, vůbec nevím, kde jsi tady, ahoj. Dneska tady máme hru Keys, pokud si nepamatujete, co to je, tak vůbec nevadí, vám to znovu vysvětlím. Hledáme klíč v různých dveřích a musíme najít správný vchod. Tuhle tu hru jsme hodněkrát hráli, celkem na streamu bych řekla, že i videjko, teďka nám... Jo, končí hra, skvělý. Máme tady dokonce i vánoční update, to jsme si ani nevšimli, což jako vůbec nevadí. Je to hezký, je to hezký, je to hezký. Samozřejmě cílem této hry je získat klíč, získat exit tím klíčem a získat korunku. Hele, dám random, nebo dobře, bych chtěl dát to Ice Cave, dobře, já jsem chtěl dát random adventure, by mě celkem zajímalo. Tam je ty, já mám level 26, což je celkem dost, lobíčko je úplně nový, celkem roztomilý bych i řekla. A jdeme, nechci sedět, celkem se mi to hodí k mému outfitu. Teď zase řvou. Krása. Já teď jsem řval já, no. Co? Je, už je tady. Je! Oh, pumpkin! Tady je novej! Cool. Jo, jde tamhle, ok, jdu hledat teda klíč. Tady vidím klíč, sice tam nejsou dveře, i když ta týpka byla, nebo týpka, králíček byl tamhle vlevo, nebo králičí žena. Do prdele, zrovna jsem musela spawnout toho pumpkina. Já už otvírám dveře, nevím. Jo, já jsem prý neviditelný teď. Cool, bylo by fajn, kdyby Ježíš, musela jsem se otočit, já jsem se chtěla koukat, kde ten týpek je, protože bych byla... Vážně mě už... Kuchnu? Já ne, jo. Já mám sekeru v zádech. Já mám sekeru v zádech. Tak to by mě nikdy napadlo. Help me. Mám ti jít pomoct? Já nevím, kde se nacházíš. Já jsem mini! Já jsem se změnil na Mario! Já mám sekeru v sádech. A typečka mi jde pomoct, pojď mi pomoct, pojď mi pomoct. Ty jsi já ti tam vidím. Hodná. Já ti tam zrovna viděl teďko, jak ty se tam splazíš. Dík. Měla se, nevím, já mám většinou takový, jak to říct, prostě blbou náhodu ohledně toho, že většinou vždycky někoho spawnu, což je dost nepraktický, protože... Je to pěkně návno. No, je to úplně totálně naprtno. Má tyhle ty dveře, jo, můžu otevřít. Skvělý. Samozřejmě, exit se asi ještě nena... Ježíš, já jsem taky mini, já získala jsem ještě nějaký další kladě. Čumeda! máme, už vidíš něco? Tamhle exit, vole, ty nečumíš, tamhle exit. Kde exit? Tamo. A jo? Aha, tak tam běžím. Ježíš, tady dokonce nějaký blbavlák, no to je hnus, čau, ježíš. Já budu ještě řvát možná, ne, počkej, já jdu do toho exitu rychle. Ne, skákej. Padám, nazdar, on po mě hodil tu sekeru. Je dobrý, nebo minule se mi to aspoň mě povedlo, i když jste seknutý, tak se můžete doplazit do toho exitu, což je skvělý. Tahle ta hra je celkem dost nabitá, bych řekla, protože chcete soupeřit s tím, že chcete mít tu korunku na hlavě, získat prostě ten exit jako první. Bohužel je to celkem malá šance, ale je to skvělý, ten pocit, když ho dosáhnete. Já si tady rozhodně dám daily dvojku, nějaký pět tým. Máme tady ještě něco zajímavého, vypadá to, že asi nějak v rámci možnosti ani. Ne. Já koukám, že docela zajímavé věci jsou v tom Battle Passu, ale nějak jo, to potřeba jo, teďka jako jsem si sebrala tři věci. Já taky no. A já mám tyho 19 tisíc, což mi přijde, že je docela jako dost, ale nevím, za co bych to měl utratit. Teda, já mám 21 tisíc. No, he, paráda, ale kdyby to aspoň něco bylo, to ne no. To asi ne. Hod musíme prostě počkat teďka na další hru, protože... Chceme další hru. Já jsem teď zjistil, za co můžeš utratit ty peníze. Ty si můžeš koupit animaci, jak někoho neseš. Když někoho chceš někoho tam tu jako rychle sebrat a nechat ho jako někam odnést. A to najdem kde? Personalization a tam máš carry poses. A tam je to za 20 000 jedna, jo. Ale teda... Sice na ní mám, jiný. Ale koukám na to. Mně se nejvíc asi líbí ta acrobatics. Acrobatics. Mně se celkem líbí to nošení na zádech. Dobře. To je celkem hezký. Ale já bych dal buď Forest, a ne Fantasyland, to jsme ještě neměli. Fantasyland jsme ještě neměli. Tyhle ty první tři, jo, tu Fantasyland ještě ne. To je nový, takže to je fajn, že jsem i přidali vlastně po té době, co jsme to nehráli, i další mapu, což je skvělý. Co to je? Ježiši. Já jsem si vběhla do těch, do dveří a jdem se podívat. Jo, celkem dost toho tady je. Jasný odpadlák. Zombík. To tak vypadalo. Okay. Dobře. No, přišel, ten týpek se jenom přeměnil zpátky jako na toho člověka. Ah,
nebo to mě taky nenapadlo. Celkem dost velká mapa, zatím nevidím teda žádný klíč. Jo, tady máme klíč, krása. Já už teďko jaký mám. Otvírám, tak uvidíme. No to je. Šestina poprvé. Já jsem tady dal nějakou postavu. Já mám nějaký paralyzer. Paralyzer. Jo. Yeah. Klíč? Oh, ježiš, to je hustý, čo to je na to? Tady máte takový odvětví, teďka jsem třeba tady na místě, vypadá to jak do prči záhně, jsem zrovna zase někomu musela spavnout. Ne. Jako peklo, nebo něco takového. A jsou tady takový divný stromy, tady je celkem dost klíčů, ale je blbý, že to monstrum je i, joha, to je fakt zombie, Kvendo. Do prčic. Jo, on to je fakt zombie. Tak já strhám, protože zrovna je prostě v těch místech, kde bych chtěla otvírat dveře, že jo. O, oh, 600 kojů. A tady jsme viděli Mendu, jak tam otvírá. Ty vole dalšího, to si děláte srandu. Já se tady taky otvírám jedno za druhým, to je úplně šílený. Ty vole, zrovna to je ta holka, to tu asi nejvíc nemám jako ráda. Ona je dost holka? Rychlá. No, králík, pardon. Jo, já jsem zpátky říkal, co to je. Mhm, takže já zase jako utíkám, nevím kam, abych prostě tady mohla jako něco prostě otevřít, že jo. Nebo, aspoň něco. Já furt otvírám jenom v poušti teda. V poušti, já jsem na ledovým a pak na takovým jako ohnivým nebo ztraceným. Ty bylo už další paralyzer, to si ale jako chci to a jo, ale vyzkoušíme to. Tamhle už dokonce někoho můžeme sos... Exit! Okej, okay, tak ho tady otevřela! Hustý! Ty, ježiš, to jdu, tady je vlk, utíkám. Já jsem posera, hrozný posera, radši uteču, než abych někomu pomohla. Ne. Já tak se jo. Vůbec nedivím. Vůbec se nedivíš, teďka chceme najít Vendu. A tady běží Venda. Vendo, pojď, utíkej. Portnul jsem se. Cool. Venda to celkem zvládnul. Před tím blbým směrem, víš? Joha, Venda to zvládnul, tak to bylo dost jednoduchý. Jo, bohužel jsem neprošla dobrý. Vlastně všechny ty lokace, co tam byla, poušť, zima, divný stromy, tam jsme byli a další nevím, tam jsem nekoukala, takže sorry, že jsme to neprošli trošku víc. Takže by bylo super, kdyby tam byla ještě jednou, což si myslím, že asi jako nebude, takže bychom to jako víc prošli. Teďka nám začíná hra zrovna jakoby v podstatě jako Tetris nebo něco v tom smyslu. Tuhle tu mapu, nejsem zrovna jako nadšená z téhletý hry, upřímně, teda mapy. No, jasně. Nevím, vždycky se jako dost neorientuju. Jak se někam mám dostat, jako nahoru dolů, Venda tady křičí, okej. Okay. Neee, pomoc. Dobrý, nějaká holka už mě tahá, někam mě odnáší, dobře. A máme dokonce tady asi sníženou gravitaci, protože skáču celkem jako vysoko. Jako jo, no, a můžeš mě už konečně pustit a třeba, že bys mě zachránila. Ne, ona mě radši pustila a nic se mnou nedělá, teď mě zase někam odnáší. Co to je za kravidu? Dej, pust téčko, mě. Dej téčko, ať vím, kde seš. Dobrý, už jsem hotovej. Já hotovej, v pohodě. A proč mi teďka hoří hlava? To vůbec nevím. Já taky ne, hoří mi hlava. Help me, tam někdo křičel. Já mám vlastně i za úkol. Já taky, že musím někoho revivenout. Ježiš, už zase tady prostě někdo jde na mě, ne. A já se to vykašlu. Nevím, no, tak vůbec se ti nedivím. Já tady třeba otevřeme, že jo, dveře, ale tady jsou zrovna dva klíče, tak otevřeme ještě dva klíče. Získala jsem nějakou líbí, jak jsou ochranu. Mně se líbí, jak jsou ty dveře takový malovaný. Mám exit! Kecáš! Vážně. Ó, dobrý, nemáme exit. Spokojený. Tyhle akorát tady byly dva. Proč mám sakra nějakou duhu na sobě? Vůbec nevím, kdeže ale ten já mám exit korunku. Je? Jo, tady. Běžím. Já tady pomůžu někomu. Já jsem někomu pomohla, takže mám splněný quest. Zmetku. Já jsem velice, jako velice spokojená. Tím pádem jsme získali 200 coinů. Tím pádem už mám 24 tisíc. Wow, co s tím budu takhle dělat? To vůbec nevím. Vendo, ta koruna je fakt děsná. Tak ale za to já nemůžu, že oni mi to tam dali. Já s tím nemůžu sdělat, jako nemůžu to ani dělat pryč. Ne, prostě jsi zvítězil. Ale jako sluší ti to, velice ti to sluší. Jo, prostě zvítězil jsem, takže závěď. Jako malinko ti to závidím, to je pravda. Ale to je štěstí. Začíná nám další hra, teďka bychom měli být v nějakém baráku, v takový... Tak tohle je něco vánočního asi, když máme tyhle. Prostě,
divný, co ne. To je? Tuhle mapu jsme jednou hráli a totálně jsme se tam ztráceli, podle mě. Já jsem byla někde v tom, v garáži a pak jsem najednou mě něco chytlo, což nevím vůbec co. Jo, já jsem si vůbec nebyl jistý, ale se líbí to, jak jezdíme. Ježíš, já jsem dělala nějaký portál, proč mi to Ježíš, ne, jsem. Je, blok! Bože. Asi tak. Já tady vidím klíč. Taky mám nějaký. Tady bude asi trošku složitý najít ten exit, protože tady je toho v celku asi jako hodně, navíc když tady lítáme jak potrhlí báby na koštěti. Mám nějaký reward, jsem dostal. Doprčit, já jsem někoho spawnula, no. Fuck. Další dveře. Dobrý, no, tak úplně miluju, když někoho spawnu. Ježíš, no taky zrovna. Počkej, mám jako zbraň, Gčko dej a já můžu... Dobře, já jsem mohl random vystřelit a já jsem random vystřelil do nikoho a skvělý, no, co k tomu říct. Ten klíč je můj, ne, ta holka mi ho vzala, sakra, tady je maně boj o klíče, a zase ne. Žádný nemůžu najít, to úplně nesnáším na té hře, tady je klíč. Na jednu stranu je celkem fajn, když seš na tom Candy Caneu nebo co to je, no. Tak seš docela jako rychlá, že jim ujedeš. Jo, to je pravda. Ale to si vím, že když super. Někdy jsi jako uvězněnej, tak jako jim moc dvakrát jako neujedeš. No to ne, no, ale já vím, že jsem teďko zkoušel, má jsem odjel od někoho, prostě jsem úplně ho objel a jel jsem úplně jinam. Krabicu, nahoře ještě by měl být jeden klíč, což beru, a tady se spamu, skvělý. Tady asi v tomhle baráku teda nic není, takže jdeme pryč, pěkně trapný. Ne, tady jsou ještě dveře. Teda. Hele, tady mám taky dveře jedny. Ještě exit se nenašel, nebo nevidím ho? Nevidím ho. Víš, kdo našel exit? Mati. A běž do hajzlu. A běž do hajzlu. Jdem si najít Vendu. Já už jedu. Tady je Venda. Kde je exit? Tady, dobrý, tak, jsem tam. Super. Jsem ráda, že jsem si taky našla exit. Víte, takový to, když prostě soupeříte. Takže... Fuj, to ti vůbec nesluší. Sluší mi rozhodně víc než tobě. Já jsem no jako princezna. Dobře, tak ne. Tak, já celku bych zahrada. Si dala zahradu. To vypadá fakt jako hezký. Ale ta nevyhraje. Vyhraje očividně The Park, což vůbec jako nevadí. Což nevadí, víte co, já se tam teda takhle portnu, nevím proč, ale mám radši, když chodím do těch dveří. Máme tady zábavný park, jo, já vždycky ráda tam chodím prostě. Zábavný park a jdu do pískovýho hradu. Ježiš, má tady ten králík je hrozně divný, tady zrovna v té lokaci. Jupr. Malinko. Tady jsou vlastně udělané dveře do takového nafukovacího stylu, což krásně se to sem hodí, že jo, což vůbec se nedivím, ale čekám, ty vegano, ten tady běží po něm, samozřejmě, že jo, jako vždycky někoho spawnu. Já taky, kurňa. Hajzl. Dobrý, už mě nemá, doufám. Do hajzlu. A zase mám problém najít nějaký klíč. Víte co, my jdeme tady úplně nahoru. Ne. Nejdeme tady úplně nahoru, protože týpka tady někoho spawnula, skvělý. Já chci klíč, kámo, já chci klíč. Klíč? Další dveře. Něco je po mně! Běž tady... pryč. Dobrý, mě si nevšel. Ty pokud dalšího týpka, no tak to ne, tady hodíme jump. Tamhle vidíme klíč a jdeme otvírat tady v okolí, v podstatě jakoby dokola, dobrý, nejde to za mnou, skvělý, takže jdeme otevřít tyto dveře. Já tady můžu dát nějakou trapku. Trapku, jo. Ježíš Maria, a tak běžte už do hajzlu, počkej, já mu tady dám tu trapku. Ne. On se té trapky nechytil, já myslím, že se chytí. Já jsem měla na nějakou určitou část, doprčí zase jsem někoho chytla, která spawnula, skvělý, a teďka po mně jde králík, no skvělý. Je. Už je. Kde? Jo, tamhle dole, běžím. Malky, počkej. O můj bože, ona to běží za mnou. Krása. Utekla jsem, což jsem velice ráda, protože ty vego tady už se toho jako celkem, srocovalo těch
zvířat. Zvířat chytačů, což jsem ráda, že jsme utekli. Týpka tady, ty ona, já nevím, co dělá, ty vago, houpe se tam, divný, fakt divný. Vůbec mi nevadilo, že jsme to hráli po delší době, bylo to velice příjemné, ale trošku mi tam zase něco chybí. Asi možná to, že když to hrajete s více lidma, který znáte, tak je to větší sranda. Ale to Lože. Vůbec nevadí, sorry, Vendo. To vůbec nevadí, ale získali jsme korunku, což jsem velice ráda. Připsali jsme si teda další dveře na konto a třeba příště pro další, takže tak. My se vidíme u dalšího videa, mějte se krásně a čus. Čus.